Ježíš Nazarecký, přibitý řeby, trpí jak zvíře. Legenda praví, Longin ti clal ke kříži, zbavil Ježíše utrpení. Probotokopím nic ho netíží a ono stalo se religií. Ten, kdo ho vlastní, vládne lidem i světu, dobrém či zlém, míru či střetu. Chceš ho i ty, a nebo se pletu, nech ho spát, vyní se pádu i vzletu. Na kříži visí na kříži, chce se mu zdát o zemské beztíži. Na kříži visí na kříži, jako by byl to sen, který netíží. Na kříži visí na kříži, chce se mu zdát o zemské beztíži. Na kříži visí na kříži, jako by byl to sen, který netíží. Přátelé, fanoušci, všechny věkové kategorie od novorozeňat po důchodce chceme tímto pozvat na velkou událost. V sobotu 15. srpna 2015 pokřtíme v pořadí naše druhé CD s názvem Kopí osudu. Uslyšíte, co jste už viděli a uvidíte, co jste už slyšeli. Tato nevšední událost se uskuteční na letním parketě v Újezdě u Přelouče. Začátek akce je stanoven na 20. hodinu. Jako host vystoupí kapela Roxor. Můžete se těšit na večer plný překvapení, show a ohňů. Náš již prověřený Alžbět Krám, který mimo jiné dostal ocenění za nejlepší obchod roku 2013, vám bude k dispozici. Zde si budete moci zakoupit naše nové CD Kopí osudu, nová trika a další zbožíčko. Areál je celý zastřešen, takže počasí nás nepřekvapí. Bude zde i možnost stanování, i řidiči si přijdou na své a ten svůj žejtníček si dají. Takže kdo nepřijde na tuto velkou událost roku, jako by nebyl, neexistoval. Tak alou do Újezda u Přelouče 15. srpna, ať se sejdem v hojném počtu a to naše CD krásně pokřtíme a zapijeme. Vaše Alžběta. Který netíží. Na kříži visí na kříži, chce se mu zdát o zemské beztíži. Na kříži visí
Tak alou do újezda.